Upozornění. Toto video slouží jen pro pobavení a není vhodné pro mladší 13 let. Také video nemá urážet nikoho. Prosím, berte toto video s nadsázkou. Pokud vás urazí, omlouvám se. Video můžete kdykoliv vypnout. Volba je vaše. Děkuji za pochopení a vážím si vašeho času. Fajny. Takže zdravím lidi, tady Fajny a vítám z dnešního videa. V dnešním videu si zahrajeme Bendy and the Ink Machine, takže až bych dál neopěcával, jdeme. Tak. Milý Henry, je to jako věčnost, co jsme spolupracovali na dětských animacích. 30 let plyne jako voda, nemyslíš si? Když budeš zpátky ve městě, přijď a navštív naši starou dílu. Je tam něco, co bych ti chtěl ukázat. Nejlepší kamarád, tvůj druh. Konečně jsem to řekl celý správně, na poprvé a... No na poprvé ne, ale prostě jsem to řekl dobře. Jupí. Kapitola 1. Pohybující se obrázky. All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Takže najdi Joeyho tajemství. Takže jak můžete vidět, jsme tady ve starém studiu. A je tady tento černobílý démon. Vidí Bendy. Pěknou kartu. Pokud máte epilepsii, tak bych se na to nedíval tady. A to vypnu pro vás, pro epileptiky. Děkuji za pochopení. A polívka. I pokud ale máte epilepsii, tak sorry za záchvat. No. Je světlo. No, otevře se. Inkoustový stroj, a.k.a. Ink Machine. Hej, já to přeskočil. This lift could use a few dry cells. Baterky potřebujeme. Jedna je tady a druhá tady. Tak a teď Let's see what you're hiding down there, old friend. nejoblíbenější cutscéna z celé hry pro mě. Pára na konci, to je tak uspokojivý vždycky. Jak jsem říkal, jo, zapni Ink Machine, dobře, hned provedem. Takže tohle se otevřel a tohle taky. Takže tady bych vzal polívku, takže polívka, Bendy, dveře, pojde tady a prkno, budíš prkno. Jdeme semka. Alright, how do I get this to work? Hlavní zdroj. To bude znít divně, ale dobře. Já to zase nepřečetl, to nic. Fix the Ink Machine. Oprav inkoustový stroj. Hej, co tady pěstuju Mariánku? Ne, to je Marián? Jak se říká, dostali semínka na Mariánku, ty vole. Nic. Nebudeme řešit. Hej, ty malý zbrde. Who put this here? Já si, kdo to sem dal? No. Nebuď... To prkno se postavilo asi. Jak já teď co? Oh my god. Joey, what were you doing? Vezmu jestli do klíč. Hej, ale příště vezmu teď mrtvou. Mrtvoly jsou prý drahý docela. A jakože... Jo, tam ještě byly třeba střeva nebo nějaký orgány, takže to by šlo ještě dobře využít. Otevřeme. Tam to stříká. No. Proč by taky ne? Není tady něco? Tady nic není, takže to je výborný. A vyjdem tady a zase tady ten benďas. A tamhle taky. Takže asi půjdeme prvně semka do této zóny. Zase to přeskočíme.
nádherná inkmešina, ale vezmu tady to kolečko. Hej, holda. K čemu potřebujeme kolečko, když to kolečko patří tam? Ale to kolečko je nejspíš tady z té inkmešiny. Jak ta inkmešina může fungovat, když tam není to kolečko? Pojďme se prostě zamyslet nad tím. Pište, nevím, teorie do komentáře třeba. Protože proč ne? To je nějaký ďábel, noty, počkat. C a E asi. Typu. Já že Mein Kampf, ale ne, to je Illusion of Living. Takže C iluze života. Nevím, ale zahrajeme si šipky. A teďka triček, který si pamatuju asi. Tak nic, tak trošku. Je to musíte mířit a trošku víc. A vidíte, skoro jsem dal bullseye, ty vole. Mezi světla a toto a takhle to být. Takhle a ještě i takhle. Skoro tak nic. Vadí. Polívka. Je prostě polívka v Batimku, to je tak ikonická věc. A better get overtime for this. taky cinkání. Cinkačka, hoši. Tady to je zabarikádovaný. Jestli by tady byl arachnofobik, tak fuj pro ty, co by viděli takhle v realitě pavučiny prostě. Nechcete tak obří pavučiny vidět, zvlášť když jste arachnofobik. Tak. A tady se maslo světlo. Dovnitř. Olívka. Hej. Vezmu. Dobře, vezmu tu polívku, vezmu disketu. On nás osvobodí. A co pak tady hraje? Já nevím, jestli to nemá copyright. Nevadí. Dobře, mě to nezajímá. Sny se plní. Nejsou to jediné věci, které se plní. Tady jsem to vypil pro epileptiky a polívka další. Prostě polívka. To je nejlepší věc na Batimku. Polívka a... Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair. Hej, to někdy řeknu prostě na konci 9 třeba. Nebo někde tam. Takový to slova, protože to je... Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me. Vezme post. Ale tady tak cute sedí, ty vole, malej démon. Proč taky ne, Bendy? Dobrá. Co mě chybí? Plišák, jo. Hej, dobrá ventilace. Pak tady máme takže break room tam má, heater tam má, ink machine tam má a art department tam má. Ale to nejde otevřít, takže to bude asi tady toto art department. Co je tady to? Ale asi bude break room. A heater. To je jedno. A tady je kazeta, takže kdo si bude chtít poslechnout, tak vám teďka nechám tady čas na toto. Přeložte se to když tak sami. Děkuji za pochopení. At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine. It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway? Also, get this. Joey had each one of us donate something from our workstation. We put them on these little pedestals in the break room to help appease the gods, Joey said. Keep things going. I think he's lost his mind, but hey, he writes the checks. But I tell you what, if one more of these pipes burst, I'm out of here. Takže mohli jste slyšet, jak si nějaký zaměstnanec stěžoval na, že je to potrubí. Já bych si taky stěžoval na potrubí, že? Proč je tady černý potrubí takový.
Tady děláme prostě animáky, polívky hlavně. Tady nevedeme prostě vodu až do Afriky. Okay, that's all of them. Tady vezmeme myšáka. Polívku, dobrý. Ta hra má někdy tak divný kurzor, že někdy se nejde trefit ani na takový velký objekty. A nebo je chyba asi ve mně, to je taky možno. Kdo ví, nikdy nezjistíme. Polívky. A pendy, jopí. Hej, 10 minut a už bych to video chtěl mít za sebou, protože... Proč? Teď chybí mě ještě... Jo, to je všechno, dobrý. Takže... Prvně semka dáme... Inkou, ať můžeme nakreslit ten pentagram. Potom doprostřed dáme Wendyho, ať máme vyvolávat. Pak k němu dáme koleso a kůž. Potom zapneme tajemnou písku a nakonec začne číst Minecraft. Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power. Mám pocit, že jsme vyvolali rakouskýho malíře. Místo Wendyho. Taky možnost. Jen ať nejde do politiky. Tady bylo na huby. Jo. Bu. Dáš mi přes hubu. I tak tady dobře vystřík, ty vole. Hej, já to nemůžu vypnout. Dobře, epileptici, teď se nedívejte. Ale já jsem dívat. To je animace, co? Tak, pressure. No nic. Tak tady to vystříklo ještě. Látno. Ale vystříklo to ještě víc. Teďka půjdeme semka a zapni ink machine. No jo. Takže. Teď nějak přemýšlím, kam zmizel ten Bendy tady. Boris je furt tam. Já bych zapl ink machine. Prostě asi jak to funguje, že tady toto světlo funguje a tam ty taky. A jinak všechny jsou vypný. Chápu. Ale ukážu vám secret takovej. A to je Bendy in Sheep Song. Když teďka projdeme. What the heck is this? Tak najdeme tady toto. Tady tu postavičku. Hustý, co? Hej, bez tak vás to nezajímá, já dělám ty videa, ne vy. Nazdar bazar. Bude tak ty machine. A tady je to studio celkově špinavý jak čert, což je nejvíce špinavá země. Takže to je... Které tady? Dominik Ferry. A nevím si jak to ale to si to jak babi. Ty vole, jsem vítal, babi. Tak. Jak jsem mohl spadnout na nohy, když jsem padal? Jste viděli snad, že ta kamera se otočila. Něk tady to nic. Jak uděláte intro. A vezmeme polívku. Hej. Vezmeme polívku znovu a zase vám nechám prostor na tu kazetu. Like
zase jsme slyšeli, jak si stěžuje nějaký pracovník. Jak originální tady v tomto studiu, kdo by si nestěžoval. Jak to tady koukni, tak to je špinavý. Ženský bal. Jo, a asi jsem vždy zvedl, jelikož jsem tady přečel že rozlišený takže to nic nevadí. Začíná zase tady toto. A teďka se s vámi i pobavím trošku o YouTubeových plánech, který jsem měl. Nejsou úplně noty. The Lighter Side of Hell. Konečně jsem to přečetl. Takže moje původní plány na dnešek byly natočit Poppy Playtime, a.k.a. ta sračka, odkud pochází ten modrý plišák, který byl před několika lety na každýho Vietnamce. Jenomže já mám problémy. Já už jsem to natáčel včera, ale tam jsem posledoval audio a dneska ta hra si řekla, že bude crashovat, takže to není. Úplně původní plán byl ta Hello Neighbor pre-alpha. Ale já prostě nemám chuť teďka na večer, tady je od 9, tak to nemám chuť se teďka srát z Hello Neighbor. To je zapomněný nemám si chvíli a... Je, karatečo, není tak dál. Creator Light, jo, to selhal. Protected. To rozmravený. Můžete očekávat hodně her a tato hra má v plánu tady z těch hry udělat sérii, takže na to se rozhodně těšte. Tady ještě rozsekám prkno a zajdem za roh. Já se sem. A mám pocit, že se to propadlo. Malinko jsem to tady rozsypal. Takže tady projdeme. Tady jsou rakve, to je normální pro studio, vidíte, nevadí. A odpadl jsem, no nic, nevadí. No, takže... Kapitola 2. Hrá píseň. Oh my head. What happened? Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out. Takže já bych to tady pro dnešek ukončil, video má nádher 18 minut, takže ještě to natáhnu na začátku trošku, protože prostě budu to natahovat a tady bych se s vámi rozloučil. Takže čau.